sobotu 13. prosince od 9 do 18 hodin se na Žižkově náměstí v Táboře bude konat staročeský vánoční trh. Můžete se těšit na bohatý kulturní program a ukázky vánočních zvyků a prodej zabíjačkových specialit. Dobrý den. Účinkuje orchestr Péro za kloboukem, žestový soubor Swing Bandu a sdružení Housova Mlýna. Abyste na ně nezapomněli s tou pozvánkou. Pane Vorlíček, prosím vás, mohl byste chvíli vydržet? Promiňte, já vydržím. V sobotu 13. prosince od 9 do 18 hodin se na Žižkově náměstí v Táboře bude konat staročeský vánoční trh. Můžete se těšit na bohatý kulturní program a ukázky vánočních zvyků a prodej zabíjačkových specialit. Účinkuje orchestr Péro za kloboukem, žestový soubor Swing Bandu a sdružení Housova Mlýna. Už to máte hotový. Mě už je na té chodbě zima.